Hola, já jsem tak a ještě nezačnu tohle docela zajímavé videjko, tak vám chci tady říct, až si dáte zvoneček, že jo, a dáme tady na tomhle video aspoň 2000 lajků, já si myslím, že to zvládneme. Jo, a ještě jedna věc, toto video nemá nikoho zesměšnit, takže to berte ze srandy, vy, které jsme tam zmínili, ok, ok, tak jo, jdeme na to. Hele, ikone, viděl jsi to nové video, to Roman, ten Jurský park, Kámo, ty herecké schopnosti, hlavně ten Frodo, víš co? Dokonalý, hej. No, ty krásu. Já jsem řekl úplně tak, že zdravím všechny, hej. No hej, to by mohlo jít do popelnice, do té televize, víš co? Jako mohli by udělat pokračování, jako to by jsem fakt čel na to i do kina. Ty dny parky jsou super, no. Fakt jako no, úplně super, ne. No. Hej. Jako mě se fakt líbilo, no. Ale je dneska pěkně, že jako? No. No jasně, dneska hezký počasí, je kravičky. Víš tu krávu, připomíná trošku Froda, ale to je jedno. Kluci. No, co je? Normálně jsem tady na netu našel opuštěnej strašidelný Frodův dům. Frodu, ty krásu, tak to bude strašidelný, hoši. Kukaj, tak to bude strašidelný, jak jeho tvorba, hej. Ty brdo. To je krásno, přesně tak, ty krásno. Hej, a dobrý, kámo. Hej. No. Byli tam svého nápady na videa, hoši, schované. Tak, ale tam nic nebude v tom případě, asi nechcem, ne? Tak to ty krásno. Hele, ale kluci, co kdybychom si ho koupili, víte co, tenhle je už jako malej, víte co, pro tři, že jo? A když tu bude mít nějaké ty... No, mě stačil. Ty ženy, že jo, tak chápeš. No, navíc mě bolí ty kolena, no. No, jako ty kolena, kolgej si na to ven kamzíku, hele. Akorát tu je trošku nízký strop. Je tu nízký strop a je tu fakt všechno na prv. Vysoký napr- strop, kámo, no, ale chápeš, to stojí, kolik to stojí, hele, Dejzre, koukni se, já se nevyznám v těch internetech, Dejzre, tak se tam koukni. Já se tady vygoogli. No, honí tady. Pozor, Riku, nejžiši. No, tak Dejzre, kolik to stojí na těch internetech teda? No kurník švajc, to bude čára přes vej platu, to bude... Tývaro, to bude, to... 500... Kilo. Kilo? Brambor. Ty vole, 500 kilo, to mám za dva ruky, ty kokos. To nikdy je, to no, moc. Tak jako máš aspoň 5 korunů. Možná počkej, se shodem. Vyhrabu... Plesnivej rohlík mám. No, tak chceš. Já mám 2 koruny uši, co máš ty, Dejzre? To si strž do zad... Nice. Já... Toustovač. Tak to vyfelíme, hoši. To vyfelíme, hoši. Pojďte, no, jako, jasný. Tomu nějak řekneme, jdeme do toho. Tady. Berem tam dveře, prodáme a jdeme, Berem dveře sebou. Dveře radši, když tam nebudou, víš co? No, čirou náhodou, víš. Jdeme do toho strašidelného Frodova house. Tak jdem do našeho crazy busu, tak. Tak kurník šváco, říď tu kraxnu, Dejzre. Tak řídí ty kokos a bacha. Ale ne, že jsi nějak houpe, Dejzre, to... No já jedem. Dejzre! Dejzre, ty! No, ty, oh, yeah, ty řídíš jak Švajcel, ty! Je! Je! No o! Je ty brdo! Au! Au! No o! Je ty brdo! Kurník Švajcel! Ty brdo! Ježiši! Ježiš, ty... Tyjo, přistál jsem do měkýho. Kokos, ty seš... Dneska jsem to dobře parknul, kápo. No ty kokos, zaznám ho říkára, ty kráso. A, no jo. Ježiš, ty jsi tupý gorol, ty. To plameny z rychlosti byly, kápo, toto. No ty kokos, no. sorry, brácho. Trochu pneumatiku jsem ufík. To byla ta snídaně ze včera. Rovnou v obě, hej. Hoši, tak to je prej tudy, kukaj. Tady je nějaký. Co to je? To je minkart. No tak jdeme, hoši, jdeme. Tak jo, ale jako je tu docela noc, hoši, co? No, jako to tak bývá v noci často, no. Pod mráčkem. Pod mráčkem a ještě neprší, štěstí, že? No to jo, doufám, že nám to dají za ten rohlík, hoši. Jo, za ten toustovač, počkej, dívej, já vybalím ten toustovač, hoši, on otevřu. To má být, jako my jsme nějací... Ne. Čemu udílej, nebo co? Dej mi minutku, počkej. Já to ufikrem, fik. Ty kokos, hoši, vy jste nějací rambony? Ne, já jsem jim dal ten toustovač, že jo. Já ho netrhám, to jsou ty ostré zuby. Tak jdeme, hoši, jdeme tuhle, ty kokos. To je jak moje bejvala zarostle tady to. Kouknete, hoši. Pojď to přeskákat jak tady parkour. Hoši, kouknete, to je zarostle jak moje bejvala normálně. No to Frodo dlouho nesekal, hele. No. Ty jo, no, ty kokos. Tak jdem přes tu vodu. Taková rumínová džungla, no, tyjo. Ty krásu, je to docela strašlivý, hele. Jako docela se bojím, už mám trošku káknu to v trenkách, jsem si měl krásu, hnědý dneska. Však to už jsi nedávno, ty máš týden stejný, ty kokos. Taky hnědý flek?
No jasný, no. Hoši, fakt bychom si měli začít kupovat trenky aspoň jednou za rok, víš co? No tak nebo si je vyměníme, že jo, to bylo lepší. Hoši, ty kráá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 
Co, ty vole, viděl jsi to ten house? To je obrovský jak Frodova tvorba, tyjo. Dezre, ty jsi z toho nebyl nějak nadšený. Ty... Kam zmizel, ty čověče? Viděl jsi ho? Já jsem koukal na ty a mají tu maně hněde koberce. Počkej, on se ztratil normálně, ty krásu, koukej, koukej, hej, ti ukážu koso. Haaa! Ty kokos. Čáry Mary Book? Hej, hey guys, tady to normálně hoří, no maně. Já jsem se portl zpátky, sorry, Joši, tak dobrý, čus. Dobrý, už se zbokl. No, jako. Dívej, tady to hoří normálně. Tady to hoří, koukaj na to. Normálně to hoří, kámo. Aspoň mám zapleteme, zaplenou hoší, to je dost velké, no, ale takže se to hodí. Tak hoší, počkejte. No. Za ten toastovač to stálo, hoší. Ty krásu, hej, pojďte se kouknu na pokoje, běžte se všichni kouknu na nějaké pokoje, já jdu do své. Hej Jožo, hej Jožo, jsi tu? Co? Hej Jožo, jsi tu? Koho voláš, tu nikdo není. No to já vždycky jen tak, když někam jdu, jak tady to zařu. No ty krásu, to je strašný house, ale. Ty krásu, hoši, koukajte na tu jídelnu. Ty krásu, tady se budou jest šnicle jak pán, ty krásu. Dezre, už se těšíš na ty šnicle? To koštujem. Ty kokos, to čo robí tam? A máme klid. No, ten tam sejde zase, jak včera. Pomoz, hoši. Ty kokos, pojď mu pomoct radši, ty krásu, on potřebuje utřít prdel, pojď. Hoši, došel mi toaleťák! To čili špatné bylo včera. To pojď sem, kde seš? A few inches later. Tu už my jsme ho ztratili. To kde je ten ikon? Jenom mám ani paru, kde je toto? Ty krásu, to čo, jako taký velký no, house? Já tam namrknem. No nic tam není, radši tam ani nekoukaj, nebo to tam na té lice vylič. Ježiš, no nic, no. No nic tam není. A mě se nechce hledat. No nějaký nejde, ty kde je, co, slyšíš to, brácho? Tam někdo zvoní. Tak kuknem na to. Pojď se mrknu. Jdeme. Ty kukos, to čo je za telefon, to jak se to zapíná? Já znám no, 3310, to máme domácnosti. No tu Nokia už je, no. No tu Nokia máme 3310 a toto je taká stará rašple, ty kokos, my jsme ještě moderní, Dejzre, moderní, řeknu. Stará rašple, ty jak vstupujou silnice. No, ty kokos, no tak to zapneme, no tady, počkej, asi tu. Tu, tak. Halo! Ahoj, já jsem Satan. Asi hledáte ikona. Ty kokos, to čo je za hlas toto? To co tam mluvíte, ty kokos? To neřešte, abyste získali ikona, musíte si vzít čísla, které jsou uchovány na záchodě. A zjistit, jaké je more. Na záchodě to najdem, cože? Ano, přesně tak, pokud to nezvládnete, jste všichni mrtví. Tak ok, tak čus. To jdeme se hrabat do záchodu, Dejzre, pojď. No tak jdeme na hajzl, tam to ruce děláme, namočíme, to... umyjeme trochu. To je jak naše umyvadlo v domácnosti. No do tomu veri, jak jsme bydleli to, v té malé hajně. Kde je tu záchod jako? Vůbec, kde je tady hajzl? Tady není, tady je, tady česce? No, tady není nic, co tady je? Taky už nic. Tady není taky, no, ty a tady? Tady už nic není. Počkej, co jsi to otevřel ty? Ty jsi slepý? Kukaj, tady no, zakazané čísla, zakazané čísla tady napsané, o, kukaj, o, tady nějaký, že 666, 6969, co tu je, kukaj, ty krásu nějaké zakazané čísla, ty kukos. Ukaž to, vidíš to? Já nedám, nevím. Zavoláme, on nám říká, že máme zavolat na ty čísla, jdeme, dej. No tak dávám. A jak to tam namačkáme, tam nejsou číslíce. No, už se o to, vždy ti to říkám. No tak jdeme si tam kuklat. Tak jo, zavolám na první číslo, tu je 1 tyl, 6, mačky, Dizry, mačky. No já, no potichu. Tak já mluvím, jo, a mačky na zakázané čísla, já se strašně bojím. No jo. No bože, ho schodil na se bojím jako, tu je tma, víš co, Frodův house, já se tady bojím, víš co. No bože, ho schodil na zem ten mobil. Mačky, Dizry, Gorol. 666? Mačkám. 666? No. 6969. No to bylo hodně těžké toto. Tak máš ty kokos? No mám. Tak zavoláme, co tam bude ty kokos, no tak zkusíme tak. Haló? Ahoj. Vy jste ten Satan, co nám říkal? Chcete nějakou službičku nebo něco? No Satan chceme.
Satan není, ale můžu klidně být divá jako Satan. Tak divý je Satan, tak jste Satan, ne? No tak v posteli ano. No tak přijďte na Frodovu house či dům. Ale tam 22. Už jsem přece, teď ten Romín mě tady včera v obtách, že jo? Jo, Romín, ty kokos, to je ten... To je takový YouTube. To je ten dinopark, no že? Ano, on řekl jo, a já pojď, a už to bylo. A on hej. Jo, pojď, hej jo, tak to chápu, paní, to znám to jeho, pojď. Hm? Tak jsem u vás za 5 minut, jo? No dobře, my počkáme, no Satan. No jo, už jsem celá tak, čau, Satan. No ty kokos, dej zdre to. Tu ten Satan přijde tak lehce, on nám říkal... No, ty kokos, tak tady sedneme a čekáme, no. Ty kokos, slyšíš? Už zvoní ten Satan. Taky dejme na to, jdeme to otevřít. Jdeme se kouknout, pojď, ty kokos. To čo je, dobrý den, Satan, co? Yeah. Ahoj. Co? To je státo! Zdrej, ty kokos! Čau, kluci. No ježiš, to je ona, ježiši, co to je, sakra, taká dívčina, no, to neznám. Já se zachytil. Ježiši, pomoc! Barikadujem. Pomoc, co to je za dívčinu, co to? Hej, zdravím, já si schovám do travy, počekaj, tak. Ho. Kde tak, jste? Pojď se skukat za mnou, takhle. On nás nevidí, ta. No čekaj, já jdu sem. To je ta, co mého bratra připravila o tamto, o hula hula. Musíš dělat cvrčky. Crr. Tak pojďte vyhojit cvrčíci. Ty kokos, to na... Crr. Tak teď dělá kvá, jo, děj. Kvák. Kvák, ona nás nenajde, ona si myslí, že jsme žabáci, jo. Kvák. Bluble fuj. Máš to rád ze zadu. Do prdele, zdrý, zase tu je. Okay, dobré? Je tu jdu čeknout, jo? Jážiči, vypraskaju, tak ty kokos, dostaň, na, pojď už zmáčit, ne, to už je moci na mě, tak jo, až zeď sebe ničím, ty kokos, zeď zničíme toto, ježiši, ona už sedá, ona neví, jak se léhá, no, ty kokos, ta už má dost. Nezdry, pojď zavolat na další číslo, to ten Satan nebyl, pojď zavolat další. To už dej zdry, tak dej mi tam nějaké ty číslo, a teď já zavolám na ty zakazané, pojď. Není problém, hele, tak 5, 6, 8. 5, 6, 8, dobrý. 5, 5, 8, 9. 8, 9, dobrý. Tak jo, zavolám tam, ale ty... Já si dám takto knihu na záda. Ty kokos. Dej zdry, tam to číslo bylo dost také strašidelné, víš co, taká děvčina hnusná. Taká štěca, to je hrozné toto. No ty krásu, tak jo, halo? No dobrý den, takže vy chcete margaritu, jo, k tomu mozzarellu, ano, slaninka, jo, jasně. Satan to je, ne? No jasně, jo, satanovské ty chili papričky, dobře, takže no, extra satan, palivé, tak, chceme si. Satan, no, aby jsme jasný, našli jasný. Kamaráda, víte jak. Dobře, takže dvojitou porci, píšu jo, si, aha, no, takže dva tři nechcem pici. Ikony, dva nechcem ikony, chcem jednoho ikona. OK, takže jeden, aha, doručení na adresu, dobře, poprosím si, ať si připravíte 500 korunek, hned zachysím vás. Kokos, Satan chce prachy, já nemám, dáme mu toustovač, ten nám zbyl. No dáme, máš ho u sebe. Naskle, Satan. Máš ho u sebe. No, těším se na vás, děkujeme. Ježiš, snad to bude ten Satan, řekl něco dvojte, něco fakt, že je Satan, že to je nějaké paprička Satan, ty kokos, to bude hard. OK, no OK, tak hej, počkej. Slyšíš to? Jo, už něco počujem, počkej. Tak, tam jdu. Jdeme. Počkej, jdem, tak co to je? Tak rychle, víš co, Satan přišel a... Dobrý den. Vy Satan! Satanovská pizza pro vás. Jaká pizza? To... UFO! UFO to je! Ne, já nemám v ruce, pomoc, nejzdre, ne! 500 korunek, prosím. Já zdrám, ne, nahaj to. To je UFO, to není Satan! Koukej, a! 500 korunek, poprosím. Počka, zneškodnit rychle. Dělej brácho. Dělej brácho, to je jaký Satan. Zdrej. Ty děláš tam v ruce, jo, to tam. Ne. Zdrej. Ty kokus, dobré. Zneško. Fuj. Ty kokus. Fuj time. Byl to UFO, ne Satan, musíme zavolat další. Dej zdrej. Jdeme na to se nepovedlo, toto. Tu už, tak dej zdrej, teď ti řeknu já číslo, jo? Tak zakazujeme číslo s názvem 3. 1, 1, 1. No. 1, 1, 1. No. 1, 1, 1, tak je těžké. No, tak volám, tak vytáčám, čekaj. Už to zvoní. No, je tam někdo? Tam je normálně ticho, pojď.
No tam je ticho jak... Ježiš, jsem se lefl zvonku, ty kokos! Jdeme, asi to bude on, asi, nechce mluvit, víš co, to je ten Satan, to bude on. Tak jo, dobrý. No do prdele. Co? Dejzre, to už viděl jsi to, ty stavl dvakrát, ty kokos! Já se skoval takto. Já se schovám tady za židluhy. Dejzre? Dejzre? Já jsem tady. Dejzre, ale to nejsi ty, to je ten nepravý. Ne, to jsem já. Ne, kde je ten nepravý Dejzre? Jako nemluvil. Jo, ty kokos, sorry. Tak řekni naše tajné heslo. Co jsme měli za mládí. Můžu teda? Jo, no řekni heslo. Vojta Stonožka pochcana Vojtou Slamou. Ty kokos, dobře, tak to si ty. Nevím, co jsem to povedal, ale něco jsem řekl. Tam bylo? Tam no, jsi byl druhý ty, to je zakázané. Pojď se podívat, ještě tam ještě. No, kuknem tady. Kuknem tam, no. Já se bojím, ty kokos, ty tam byl dvakrát, Dejzre, to máš dvojče nebo co? No nemám, to byl nějaký faké tady to. No asi jo, ty kokos, no už to už, dobře. Už já koukaj, už tu nic není. No dobré, tak nic tam není. Tak... To asi nějak, to se nám vlastně zdálo, tak jak si tomu tak říká. A tak Satan to nebyl, ale nevím, to byla nějaká halucinace, aroma, no. Marmeláda nebo něco takového. Halucinace jako to byla nějakou, no tak zavoláme na další, ty kokos. Tuž, tak hovor mi to číslo zase. No diktujem, takže 6. No 6. 9 6 Pohni 6 9 6 9 9 no 6 Co? No 6 6, dobré 9 To je všechno. Tak jo, tak volám. Berem zase na záda toto. Haló? Zas ticho. Je! Tam byl prd, je. Tak to nebylo moc ticho, tam si někdo prdnul, ty kokos. No trochu uhnojil, jak se říká. No, ty kokos. Ježiš, já se furt lekám, zase zvonek, ty kokos. No, doufám, to že to nebudeš zas ty, kokos, bo bych se fakt už pokakal, no. Tak no trošku ufet, no. Jdem si tam kuknout, co tam bude, Dejzre, že? Tak. Už zase! No, co už zase? Ne, zase on, ty kokos, teďko já, co tu je, ty kokos, to tadyž nebyl Satan. Later. Tak povedaj číslo. Tak posledné tu máme, hej? To bude nějaký prank určitě zase. 222? 222? 222? 222? To už všistko to je. Tak vole. Tak... Halo? No, ahoj. Konečně to jsem já. Satan. Kamo, tyjo, normálně už by to byl on. Ale já tomu moc nevěřím. Ale jdeme to čeknout, pojďme to čeknout. Kokos, už jí zvoní? Já ani zesím, počkej. Jo, už, dobré, tak jdeme to čeknout. Mně to bylo jasné, že bude zvonit. Tak kokos, jdeme to čeknout teda. No, konečně bráchu, tak kde máš toho ikona teda? Ha, konečně jsem u vás a teď vezmu vás všechny sebou za ikonem do pekla. Aha, a jestli nechceš skončit stejně jako tihle tři blbci, tak nevolej na zakázané čísla. Dávej si pozor. No tuž, 2 roky, ikon nikde? No a je mi tu horko.